jídlo dusek. Takže zdravím dnešního videa, já jsem Martin a dneska to bude video z Budapešti, kam jsem jel s Emou a užijte si video. Aby jsme se do Budapešti dostali včas, kdy máme přesně na hotelu, museli jsme vyjet včasně ráno. A to bylo ve 2 hodiny ráno. Takže jsme se všichni nalodili do auta a veselé jsme si to jeli po dálnici až do Budapešti. Jeli jsme přes Slovensko. Jsme na prvním checkpointu někde za Brnem. Jako to vypadá, jsem zůstal v autě jediný. Takže to je úplně nádhera. Ema šla na záchod a já jsem si pospinkal chvilku a neptejte se mě na můj outfit. Jako sevičko, lobouček, brýle, aby to bylo svag, nebo jak se to říká, že jo. Samozřejmě svag, že jo. Škr, škr, brr. No a se vám odzvu, až budeme třeba v Bratislavě, že jo. Protože jdeme jenom k bratom z Slovenska a pak až do Budapešti. Tak čus. Samozřejmě tato cesta musí člověka úplně nejvíc vysílit. Proto Emma si vzala výbornou věc na vitamíny a energii. Tato věc byly borůvky. Tato cesta, jak už jsem řekl, hrozně vysiluje. A když jedete ve 2 ráno, tak někdo jako já to zapíchl už pár kilometrů za místem, odkud jsme vyjížděli. Ale Emma si řekla, že ne, že nepůjde spát. Až na to, že šla spát. Tady máte spící Emičku. Protože po této cestě jsme byli úplně hladoví, zastavili jsme se na snídani v Mekáči a to už prosím pěkně v Maďarsku. A jo, nagetky tam měly fakt dobrý, chutnaly úplně jinak než v Česku. A Emička si to zase kráčala z McDonaldu. Teď už se přesuneme, když už jsme byli v Budapešti, přes Bílý most, který spojoval město a přejižděli jsme přes řeku. Po celé Budapešti byly nádherné baráky. Opravdu jako byla tam část krásný baráky. Já jsem to chtěl natočit, ale Emma si myslela, že natáčím reklamu na jiné budově. Ty vodíš reklamu. Točím barák. Tady můžeme vidět Emmy výborné schopnosti v natáčení. Já si myslím, že Emma by si měla založit YouTubeový kanál, kde by měla pravidelně točit, protože tyto schopnosti jsou mua! Celý tento trip jsem obyčejným holubům, jakýkoliv ptákům jsem říkal rackové, protože když jste v jiné zemi, tak jasně, že tam nebude holub, ale racek. Potkali jsme racky. Rackové! Racku, na či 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 či! Či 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 či! Teď jsme přijeli do velké a opravdu velké tržnice v Budapešti a tady máte Emino stylové okénko. Jo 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 jo. Máš stylový klobouček. Sevič. Teď jsem natáčela tvoje tričko. Vidíte to? To je krása. Hej, zajímá mě, proč je máš sněhový děla. Mně se taky zalíbil pán se slepičkou v ruce a s vajíčkem. Emma a pan slepička s vajíčkem v ruce. To je krásný. Ježiši. Byla tam nádherná, ale nádherná restaurace, která se jmenovala Fakanál. A bohužel měli zavřeno. A tento celý trip používá jednu skvělou hlášku, která je úplně strašná. Tato hláška je... Vlogisek. I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream.
den jsme se jeli podívat do místních lázní, termálních lázní, takže voda byla prostě teploučka. Pak vevnitř měl ještě teplejší vody, protože to bylo venku a vevnitř. Vevnitř jsem to možná nenatáčel, ale ta voda, některá hrozně smrděla. To bylo prostě lázně a bylo v tom nějaký větší obsah něčeho, tak to hrozně smrdělo a nevydrželi jsme to a šli jsme pak ven se cachtat. Měli jsme možnost tam dát jídlo a prostě já neodolám jídlu a dal jsem tam výborné kuřecí křídílka s hranolkami. Holky se to dali se zeleninou, já jsem měla chuť na hranolky. Pamatuju si, jak jsem říkal. Já se vám ozvu, až budeme třeba v Bratislavě, že jo? Jo, celou cestu přes Bratislavu jsem usnul. Ale proto, že jste to vy, jsme tam zajeli pak po Budapešti. Takže teď už se přesouváme na poslední den našeho tripu a kde jsme jeli do Bratislavy na hrad. Taky jsem tam natočil takový ten most a věž, s kterou se každý fotí. A tady máte Emily hodnocení. Vlogísek. Jak hodnotíš tuto věžičku? No jak to hodnotíš tady tu stavbu? Nic mám zralý mě. Ok. No a nádherně jsme to zakončili výstavou bonsai, která byla na hradě, nebo spíš pod hradí. A zlatý hřeb, na který se všichni čekali, story time. Jen tak si jdeme s Emou po Budapešti, nenatáčím, protože jsme byli vysílání z těch lázní, prostě plavání celý den, vysílí. Tak si tak jdeme, já si dojídám svoji kukuřici, protože byla mua. A šli jsme a já jsem furt mouzoval, že chci vyzkoušet elektrickou koloběžku. Díky bohu, že jsme to neudělali, protože jinak bysme to prošvihli prostě, tu možnost. Takhle jdeme s Emou, protože tam jsme se museli furt rozlížet, tak jsem se rozlídl jen tak doprava na přechod a tam ment. Říkám Emě, hele Emo, vpravo jde ment. A Emo se tam otočila a řekla, a jo. No a tak to jdu říct naší partě dospělých. Říkám, mami, za náma jde ment. Volání si vzít mobilní telefon a jít za mentem pro fotku, která bude překopná na mém Instagramu. Ano, přišel jsem za mentem a byl jsem roztřesený jako kráva a ahoj, můžu si s tebou dát fotku? A ment se nespamatoval ani na dvě slova, řekl prostě jo. Tak jsme se s ním vyfotili a nechali jsme ho jít s jeho přítelkyní dál, protože samozřejmě jste nadovaný, tak nechcete být rušen. Pak jsem se rozchlepal, začala mě bolet hlava, dal jsem si prášek, bylo to OK. Přišli jsme na domů a vše bylo OK. Ještě taková poznámka. Chtěli jsme si zajít do KFCčka, protože jsme ho měli přímo 50 nebo 40 metrů od hotelu. Oni už měli zavřeno v 6. Vůbec to nechápu, proč mají zavřeno v 6. Takže jsme si zase museli dát mekáč. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, zanechte like, odběr, pokud ještě nemáte. Hoďte tam ten zvoneček, ať vás notifikuje YouTube, když vydám video. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Zatím čau.